Letnici, všechny vás zdravím. Dneska jsem se vypravila do Černic, to je ta vesnice za náma. Je to na půl cesty mezi Českým Krumlovem a Českými Budějovicemi. V podstatě je to naproti Zlaté koruně. Tak se pojďme podívat, jak je tu krásný. Nacházíme v Černicích u kostela. Pokud se vám výlet líbil, nezapomeňte dát like, sdílet, sledovat nebo cokoliv, co nás udrží v kontaktu. Zatím se mějte krásně a výletům zdar!